Takže zda riditej pumpiš a dnes si to něco řekneme k dělové lince okolo Patrika Biby a Johanky. Linka by měla být spíše komediálního rázu. Hlavním tématem by mělo být přátelství mezi ženami, rozvod. Biby se dosti spřátelí se Sandrou a stanou se z nich nejlepší kamarádky. Scénaristé se rozhodli, že potom, co Sandra má vážnou roli u policie, tak by mohla dostat nějakou odehčenou dělovou linku. Sandra a Biby budou na nože s Evou a Johankou. A samozřejmě vše bude kvůli Patrikovi. Se s Biby bude rozvádět a Johanka sama neví, jestli ho chce. Patrik by se měl vyžrat svoji nevěru. Ještě bych chtěl moc poděkovat všem mým členům za jejich podporu, moc si toho vážím, takže zatím zdar u dalšího videa.